Dobrotka versus Gogia. V bantamovej váhe nás čaká duel, v ktorom sa proti sebe postavia aktuálny majster Európy v MMA strikingu, miláčik domáceho publika, Richard Apache Dobrotka, proti gruzínskemu reprezentantovi, ktorý trénuje na Slovensku v Spartacus Fight Gyme. Jan Suji Gogia. Toto je on. 28-ročný Gruzínec je akousi neznámou, a to nielen pre nás, ale aj pre Ríša Dobrotku, ktorý mi to sám povedal, že vôbec nevie, čo od neho čakať. O Gruzíncích víme jednu vec, že majú skvělou judistickou zápasnickou školu, takže určite budeme čekať dobrou zem, ale sme na tom stejne ako Ríšo Dobrotka, nevíme nic, to jenom tušíme. A možno ešte lepšie, vtedy sa na to dobre pozerá. Tento muž v septembri absolvoval grapplingový turnaj Tatami 2 v Brne. Ešte predtým, koncom augusta, bez prehry prešiel turnajom a získal zlato z podujatia ADCC Romania Open 2022 v Bukurešti. Takže sme tam, kde sme. Áno. Určite bude umieť na zemi, frajer. To si myslím, že to bude ťahať od začiatku viacej na tú zem. No a naopak, treba povedať, že Ríško Dobrotka to mal vždy postavené na tom postoji. Dnes ho čaká tu ako keby premiéra v tom profi MMA. Jako premiéru v profi MMA mít frajera, který vyhrává zápasy na zemi, je hodně náročný, ale jak říkám, pod toho je amatérský MMA, nevybíráš si, bereš co je a sbíráš zkušenosti. A třeba když ho Dobrotka právě svými bombami ukáže, začne to holokét a hotovo. Práve z krajiny Gogiu, teda z Gruzínska, si doviezol životný úspech Ríšo Dobrotka, a teda titul majstra Európy v disciplíne MMA striking. Ja som v Gruzii byl, je to krásna země, to takých tých 20 let zpátky, takže ja som si to tam užil. Gruzínca máme v klietke a proti nemu nastúpi miláčik domáceho publika, Richard Apache Dobrotka. V rámci DFN to bude už jeho piate vystúpenie. Poraziť dokázal Kuhala aj Dolanského. Tesnú prehru na body si odniesol do zápasu s Denisom Nitkom hneď na DFN 1. No mrzí ho najmä tá prehra z posledného vydania DFN 7 zo Zvolena, kde ho vo vyrovnanom zápase porazil 2-1 na body Tomáš Pela. Ano, ten sme spolu komentovali, veľmi pekný zápas, ako vždycky podání tohohle frajera, určitě mu budeme třeba štěstí do jeho premiéry v zápase podle pravidel MMA, a proti sebe rozhodně nemá jednoduchého soupeře. On k tomu zápasu s Pelantom sám povedal, že zbytočné taktizovanie ho obralo o výhru. No, dnes je zase skúsenejší a nakoľko som sa s ním rozprával, tak mám z neho pocit, že ten prechod do MMA mu pridal ten taký vietor do plachiet, ktorý potreboval. Přesně tak, spousta těch bojovníků potřebuje hledat nějakou novou motivaci. Já jsem se o tom bavil třeba s Michalem Krčmářem, který zkoušel pravidla MMA. Je to někdy změna, kterou prostě potřebuješ v životě fightera. Vidíme, že a jeho otec ho doprevádza do klietky. Ríško je nesmírně dobře technicky vybavený fighter. Tak a nutné věci prostě do klece máme pomalinku za sebou a můžeme se těšit na třetí zápas dnešního večera. Pak si odskočíme do K1 a pak zpět na MMA. Apač nastupuje před svým domácím publikom v Banskej Bystrici do klietky. Aj to sami počujete. Má tu svoju základňu, poďme si porovnať týchto dvoch borcov. Pre oboch, teda premiéra v rámci profiringu, no tých zápasov majú požehnané. Predstavili sme si ich my, predstaví nám ich aj Pol. Tretí zápas dnešného večera bude patriť bantamovej váhe 61,2 kg pod pravidlami 3x3 minút, MMA pod pravidlami Mamal. Poďme si predstaviť najprv oboch mužov tohto zápasu. Modrý roh.
28 rokov, 176 cm. Zlatá medaila v jiu-jitsu, respektíve Black Belt ADCC Rumunsko. Pod vedením trenera Jana Hudáka za Spartacus Fight Gym, Jansu Gogia. Červený roh, 30 rokov, 169 cm. Jeho premiéra v profi MMA, avšak stále aktuálny majster Európy organizácie Gama v MMA strikingu. Miláčik domáceho publika so 4 zápasmi, 2 výhrami a 2 prehrami. Za Banskú Bystricu a domáci Dracula Gym pod vedením trenéra Vlada Moravčíka Richard Apač Dobrodka. Tretím mužom v klietke bude Tomáš Kohout. Okay, gentlemen, respect my rules. Touch your gloves. Go big or corners. Ja sa dopredu priznám, že neviem, či budem vedieť byť úplne nestranný v tomto zápase tým, že mám veľmi dobrý vzťah s Ríškom Dobrodkom. Tak o toho tady budu, já bych tě trošku krotil, okay, okay. Ale pro Ríša to je určitě, co jsem poslouchal a viděl, těžká zkouška, že opravdu ten styl jeho soupeře bude rozhodně brát ho na zem, takže Ríša bude muset si hlídat. Ole, pozor. Tak Gogia právě, že šel cez nimi, cez ten high kick. A pozor, ale, no, ale přesně tak, přes údery a okamžitě svazuje svého soupeře. Musí Ríša si hlídat, aby se... Jo, super, nedostal pod něj, což se teď pokouší a nehodil ho dolů. Počujete široko ty nohy, no přesně tomu to tak chtěl vyhnout. No, tady vidí dobrá práce prostě jeho soupeře, který ví, jak bojí přemýst na zem a teď bude hledat pozici pro nějaký efektivní útok. Opět okamžitě zachytávání a vidíme, už ji protáhnout ruku a zamknout. Ještě Dobrodka uškrtit. Zatím se to Ríšo hlídá. Je třeba přesně tak schodit se o soupeře, zprovlovat a utíct na té nepříjemné pozice, ale Jan Sugi si to zatím dobře hlídá. Teď vidíme už ten zamčený triangle. S tím jsem jako gilotinu to tahá. To je to, co jsme čekali, že v čem... Ríšo dobře stáhnul se o soupeře dolů a povolil si ten zatažený loket na svém krku, na tepně, ale evidentně to je tu techniku má najetou, protože opět to tam dotahuje. A zatím vypadá, že si to... Ještě velmi, velmi dlouhý čas, minuta 30. A máme to. Klepal to. Je konec, neboli to ani 2 minuty. A výhra jde do Gruzínska. Nevidíte zkušenost soupeře, že si za tou technikou šel, celou dobu věděl, co dělá. Mají najetou, má delší ruce než Ríša Dobrodka, takže si tam našel prostor a nakonec dokázal Ríša Dobrodku utáhnout. Pro něj bohužel, že nedokázal zápas je předvíst asi to, co chtěl, ale to prostě tak je, je to amatérský zápas. A jdeme dál, jdeme dál. Samozřejmě gratulace do Modrého rohu, protože soupeř ukázal své kvality. Ako je to zasloužené, to klobuk dole. Tady není o čem a je tady právě ta zkušenost, obrovská zkušenost soupeře. A tak, jako jsme povedali, Ríšo Dobrodka nemá tolik zkušeností s tou zemou. O toho jsou přesně tyhle ty zápasy, ty zkušenosti sbírat a... Tady vidíme ten finish, už ten poslední pár sekund, který dokázal Gruzínec utáhnout Ríša Dobrodku. A jdeme na vyhlášení tohohle zápasu. Dámy a páni, v prvom kole, jednej minutě 41. sekundě, na Anaconda Choke vítězí Modrý roh Jansu Gogia. Jansu, can I ask you really fast question? What's up? How you feel? Feel very strong. I'm still hungry. Are you hungry? Yeah. I'm still hungry. I want next fight.
Okay, are you prepared? If the chance will come, will you agree and show us something in the Dracula fight night again? Yeah, sure, why not? Okay, ladies and gentlemen, Jansu Gogia, the winner of this fight. Yes. Hey, thank you guys. Thank you everyone for coming here. And thanks Anko, Samir, Spartakus Gym. Thanks for everyone. Dámy a páni, obrovský potles víťaz tohto duelu, Jansu Gogia. Máme...